První patentované kolečkové brusle jsou na světě už od roku 1760 a ačkoliv tenkrát rozhodně nebyly rozšířené, v dnešní době jsou čím dál populárnější jako prostředek ke sportu a odreagování. V sobotu 20. ledna proběhlo ve střekovské Get Power Gym první veřejné halové inline bruslení pro děti i dospělé. Na organizaci se podílel Ústecký dům dětí a mládeže a spolek Inline Skating, který již několik let pořádá kroužky inline bruslení, exibice a příměstské tábory. Vize našeho spolku je rozvoj kolečkového bruslení v Ústeckém kraji a tohle to k tomu patří, takže je to jedna z dalších věcí, kterou bychom chtěli plánovat každý týden nebo jednou za 14 dní a přitáhnout tak mladé lidi ke sportu a ke kolečkovému bruslení. Půjčujeme helmu, chrániče a kolečkové brusle. Spolupracujeme se sponzorem K2 a snažíme se oslovit i další značky. Nabízíme tu výuku inline bruslení za 50 korun v tuhle chvíli. Potom nabízíme půjčování, vybavení chráničů, bruslí, helmy a prostor, kde se můžou vyžít a sportovně se zařádit. Chtěl bych poděkovat celému týmu Inline Skating, všem lidí z Domu dětí a mládeže a panu majitelovi, že nás tady takhle nechal a za perfektní práci, protože bez těch lidí by se to neudálo. Dneska myslím, že akci hodnotíme kladně, podařilo se nám to, máme 47 účastníků v tuhle chvíli a ještě nějaký přicházejí, takže úplně super a těšíme se na další. Akce se líbila dětem i dospělým. Všechno se mi to líbí. No, mě taky něco podobného. Ale jo, jde to. A je to v pohodě. Líbí se mi tady. Mně se to tady líbí. Já jsem tady poprvé a strašně se mi to tady líbí a chtěla bych tady být víckrát. Bylo to dobrý. Super. Dobrý nápad. Pokud se budete chtít zúčastnit dalšího veřejného inline bruslení v Ústí nad Labem, navštivte pro více informací webové stránky www.ddmul.cz, popřípadě webové stránky inlineskating.cz.